Díky klukům ze Slovenska. Díky, díky moc. Takže večer v Matrixu, ještě jednou připomínám, tady vzadu je petiční stan, můžete tam podepsat petici, můžete si tam koupit lístek, možná tam jsou ještě nějaký DVDčka zdarma. Samozřejmě je tam nějaké občerstvení, kdybyste chtěli, a díky vám všem zatím za podporu, za zhruba půl, tři čtvrtě hodiny se vydáme k té České televizi, jak jsme původně slíbili. Doufám, že nás bude dost, trasa by měla vyjít přes Nuselský most, takže to nebude až tak daleko. Tak Honzo, máš to? Díky, možná půjdeme až za hodinu, protože tady máme ještě celkem dost věcí v programu. Teďka předám na chvilku slovo ještě Danu Solisovi, protože on se bude večer účastnit jedné akce, která se toho 11. září pochopitelně také týká. Tak jenom takovej krátký oznámení, že to fakt stojí za to. Takže ještě jednou ahoj, já mám tady jednu zajímavost, která se nás trošku týká, proto jsem po konzultaci s pořadateli přistoupil na to vám tuto informaci sdělit. A je to Sbor dobrovolných hasičů Praha 1, občanské sdružení, zve své příznivce na odhalení pamětní desky věnované 343 hasičům a záchranářům newyorského hasičského sboru, kteří položili své životy 11. září 2001. Dále pokračuje tato zpráva takto. V Praze 1 není dosud žádné pietní místo, které by připomínalo hrdinský čin newyorských hasičů. Členové sboru dobrovolných hasičů Praha 1, založeného na jaře letošního roku, se proto rozhodli uspořádat mezi sebou sbírku na financování pamětní desky. Ta bude při příležitosti 9. výročí teroristického útoku na New York odhalena dnes v 19 hodin na kampě u Karlova mostu. Spolu s dobrovolnými hasiči z Prahy 1 ji odhalí David Kainer, kulturní ataše velvyslanectví Spojených států amerických v Praze, František Vavera, náměstek ministra vnitra pro veřejnou správu a archivnictví, a Filip Dvořák, starosta městské části Praha 1. Já se této akce zúčastním a budu tam reprezentovat nás všechny, bojovníky za pravdu o 11. září. Pětní deska bude pod Karlovým mostem u Bystra, u Brunslíka. Tak se na ní někdy přijďte podívat a můžeme tam položit věneček i jako organizace nebo hnutí Pravda o 11. září. Hezký den ještě jednou. Tak děkuju Danovi za rozhodně teda zajímavý příspěvek. To by jeden neřekl, co se tady dneska děje v Praze. Ještě jednou vás všechny zvu, pojďte si dolů rozebrat občerstvení, sendviče výborný, ať se nám to neskazí zbytečně. Rozdáváme to prakticky zadarmo. A máme tady ještě dalšího přednášejícího, jmenuje se Petr Hradil, přijel za námi až ze Zlína a bude povídat něco o tom, vlastně pokusí se odpovědět na otázku, na kterou se všichni vlastně ptáme po tom, co se dovídáme ty šílené věci kolem 11. září a veškerých manipulací kolem. Vlastně, co máme dělat s tím společenským systémem tady? Existuje na to pochopitelně velké množství odpovědí. Tady dneska vystoupilo množství lidí z různých vlastně politických hnutí, ale ty odpovědi stále se neobjevují takové, které byste zatím, za kterými bychom si mohli stát, jak bych to řekl. Takže já jenom předám slovo Petrovi Hradilovi a pak bude ještě muzika, potom se vydáme na pochod. Takže kdo chcete jít s námi na pochod, tak už pojďte sem dolů, rozeberete si
transparenty, různý ty cedule a podobně. No, nebudu unavovat, předávám slovo. Tak, děkuji Honzovi. Já vás zdravím jménem Občanské iniciativy pro tročlennost v sociálním organismu. A chtěl bych představit naprosto konkrétně jasné řešení, které po té informační nadílce, která tady zazněla, přináší světlo reálného života. A ten příspěvek se jmenuje Přínos sociální tročlennosti pro občanskou společnost. Je nejvyšší čas ukončit vaše zasedání, jež jste zostudili opovrhování vším dobrým a poskvrnili všemi neřestmi. Nejste než sebranka a odpůrci blahodárné zprávy. Nejste než nájemně ničemové. Svou zemi byste prodali za kus bídného žvance jako Ezau, svého boha zradili pro pár drobných jako Jidáš. Je ve vás vůbec něco dobrého? Existuje nějaká hanebnost, jež by vám nebyla vlastní? Věřící nejste o nic víc než můj kůň. Zlato je vaším bohem. Kdo z vás neumlčel své svědomí za úplatek? Je mezi vámi alespoň jeden, jenž by sebe nepatrněji hájil zájmy Commonwealthu? Vy mrzké prodejné ženy, což jste svým nestoudným pletichařením a podlostmi neznesvětili toto posvátné místo a z božího stánku neučinili doupěl trovské, jak hnusně odporní jste celému národu, jenž vás pověřil k napravování křivd. Tak tedy, seberte si své saky paky, zapněte za sebou a ve jménu Boha jděte. To pronesl Oliver Cromwell roku 1653 ve sněmovně reprezentantů při rozehnání dlouhého parlamentu. Co řekl Cromwell v 17. století na adresu dlouhého parlamentu, lze bohužel přenést přes kopírák i na náš parlament. Neméně současná je však i řeč Abrahama Lincolna, která je víc než znepokojivá a aktuální. Cituji. Moc peněz se v době míru přiživuje na národu a v dobách protivenství proti němu strojí spiknutí. Je despotičtější než monarchie, nestoudnější než samovláda, sobečtější než byrokracie. V blízké budoucnosti vidím příchod krize, která mě znervozňuje a vyvolává u mě obavy o bezpečnost mé vlasti. Na trůn byly posazeny korporace, bude následovat éra korupce na vysokých místech a moc peněz se bude snažit rozšířit svou vládu tím, že bude pracovat na předsudcích lidu, dokud nebude bohatství této země soustředěno v rukou několika lidí a republika nebude zničena. V této chvíli se bojím o osud své vlasti víc než kdykoliv předtím, dokonce víc než v dobách války. Téměř prorocká slova Abrahama Lincolna. Dnes je moc peněz skutečně soustředěna do soukromých rukou, které připravují globální světovládu.